Čau a vítejte u dnešního nového videa. A dneska vám asi dlužíme takový malý vysvětlení ohledně toho, proč jsme přešli z elektra na moto. Máme tady sebou Roberta, teda vlastně Pavla, teda vlastně Martina. Petra, teda vlastně Pepu. My si máme totiž co ještě vracet. Každý, kdo víte, kdo nás sledujete, tak víte, a kdo ne, tak vám tady střihnu teďko, proč tenhle úvod. No a dneska tady máme Pepu. Ahoj, čau Peťo. Čau, Peťo. Prdele. Čau kámo, čau. Čau Peťo. Dobrý, pohodě. Tak znova jo. Klidně, to jsi tam klidně mohl nechat. Pepa rozbil. Pepa rozbil, ty vole, jope. Prosím tě, řekni mu jménem teďko. Dobře, čau Davide, těší mě. Takovou vode dneška seš Vendelín. Přesně. Krišpín ještě, že jo. A už měl takový přezdívek. Tak jsme zpátky. A asi bychom měli začít s nějakým důvodem, proč jsme přešli teda vlastně z elektra na svět motorek a skútrů. Protože víme, že u skútrů to jen tak nezůstane, ale půjdeme dál, ale začínáme skútrama. Tak asi to zazvím takhle. Jako proč jsme přešli? Proč jsi hlavní prošel, důvod, hlavní přešel. Důvod byl dojezd prostě. Jsi omezený kilometrama, baterkou a musíš jet z bodu A do bodu B, musíš mít všechno spočítané přesně kam jít, kam dojet, abys to nabil přes noc třeba, nedojedeš vlastně nic. Jako natankuješ, jo, a jedeš prostě. Za mě je to lepší. Ne? Za nás určitě taky, si troufnu říct, že tam je prostě, že nemáme rádi limity. No, pro nás to bylo ten hlavní, že jo. A díky tomu, že vlastně teď už ten limit paradoxně není, protože nemusíme řešit, jak velká je baterka, co jsme řešili vlastně vždycky, byť u těch EUCček to už tak jako úplně nebylo, ale stejně pokud jsme tomu dávali a jeli jsme v nějakém větším tempu, tak stejně jsme měli dojezd nějakých 80 km. No do stovky prostě a víc to nedalo. Jo, prostě když člověk se chce trošku projet, tak projet nemyslím tím, že to požene na hranu úplně, jo, ale když prostě pojedeš kolem 55, 60 místama, tak si to prostě vezme. A to je prostě, to je to, co nás prostě omezovalo. Jo, samozřejmě řada z vás řekne, když se dá, tamhle nabíje, dobře, ale jak dlouho to nabíjení trvá? Já takhle přijedu, pim, a za 2 minuty jedu dál? A jenom u toho nabíjení, jo. Je nám jasný, že teď určitě se zvrhne lavina toho, že vlastně to nabití té koloběžky nebo toho EUCčka stojí pár korun. Ale když potom jste někde na té benzínce nebo na nějakém tom místě, v nějaké restauraci, kde budete dobíjet, tak si spočítejte, kolik tam necháte peněz, protože tam strávíte třeba 3-4 hodiny. Jo, pokud máte nějakou rychlou nabíječku, tak třeba 2, ale určitě tam ty 2 hodiny tak nesedíte. No, jo, pokud teda to nenecháte někde na té elektrice a nejdete od toho pryč, což si troufnu říct, že drtivá většina z vás prostě neudělá, tak stejně tam strávíte ten čas a ty peníze. Takže to, co nás stojí to nabití těch 300 na těch 300 km cca, co to u nás vychází, nejli víc, tak prakticky... Natankování, ano. Natankování. Tak samozřejmě nás to stojí vlastně nějaký 300 to nabití. A máme to za 4 minuty a jdeme dál. Jo, tak. Takže ta úspora času tam je prostě pro nás obří. Jo, prostě protože my opravdu máme v plánu dělat dlouhý výlety, nechceme zůstat jenom po Čechách, chceme jít dál. Třeba i vícedenní, že jo? Samozřejmě. Jo. A prostě... Tak ty vícedenní můžete dělat i na těch EUCčkách nebo na těch koloběžkách. Jasně, ale musíš ale stejně... bod B, kde to nabiješ a... Jo, ale ty vícedenní můžeš dělat i na tom. To je mi jasný, že budou psát lidi po to komentáře, že můžeš dělat vícedenní výlety i na koloběžkách. Nám jde prostě opravdu o výlety v řádech 1000 km. Jo, nejde nám prostě o to, aby si udělal výlet tady kolem Komína. Projedeš prostě 500-600 km, super. Ale když si chceš dát trip kolem České republiky, jak to bylo nedávno, to bylo super, mě se to hrozně líbilo, tak už to prostě zabere týden, 14 dní. Jo. Jo, a když si vím, že vlastně my máme podobný trip naplánovaný na víkend. No. A to ještě počítáme s tím, že prostě jeden den budeme prostě jezdit po Pálavě, budeme jezdit prostě po Moravě, užijeme si tam ty místa.
Záleží, jaký bude počasí. Že? Tak samozřejmě, že jo. Ale to je další věc. To je další věc, která je právě jako bonusová, že vlastně to počasí víceméně už konečně paradoxně tak nějak nemusíme řešit. Samozřejmě nikdo z nás nechceme být mokrý, nikomu z nás se to nelíbí jezdit jak vodník, ale jsou věci, které prostě i když zaprší nebo je mokro, tak my jsme prostě nevyjížděli. Nemusíš mít prostě s tímhle strach namočit to. Tak. Jo, nemusíme se bát, že to potom někde vyhoří, nebo že by se s tím něco stalo, že se dostane voda do baterek, nebo do motoru, nebo někam. To má určitou výhodu. To určitě. Že svým způsobem jsme tak trošku taky limitovaný tím deštěm, ale ne úplně tolik, jako když jsme byli na EUCčkách nebo na koloběžkách. Přesně tak, to se prostě schováš, čekáš, až to přejde a pak čekáš, až to uschne. Jo. Tady, když je to fakt jako brutál, tak se schováš, počkáš, až to nejhorší přejde a jedeš dál. Jo. Jako říkám, za mě tohle je obří benefit toho, že prostě člověk už nemusí úplně tolik koukat na to počasí a nemusí se tolik bát, že pojedeme někam na nějaký sraz a v půlce nám začne pršet. Tady, když prostě nám v půlce začne pršet, no, tak se prostě oblíkneme. No, s tím si se pomalu dostal k dalšímu důvodu, proč jsme přešli. Obava z toho požáru. Tak já třeba vzhledem tomu, že zrovna jako jsem měl vždycky, dá se říct, že kvalitní značky, tak jsem se toho nikdy teda nebál. Byť samozřejmě může se to stát, to jako nebudeme se o tom vůbec nalhávat. Nedávno tady, že na našem srazu, když jsme byli, tak schořela koloběžka. Dobře, ale dechali na balkoně na sluníčku ten člověk. Jasně, jasně, ale jenom říkám, jo, že může se to stát. Jo? Tím, že já jsem se to nikdy nepřipouštěl, neznamená, že se mi to nemůže stát doma v obýváku nebo v nějaký místnosti. Určitě. Jo, takže z toho já jsem třeba tolik jako úplně strach neměl. Já taky ne, teda to pro mě to ten důvod nebyl, pro mě prostě to byl ten důvod, ten rozptyl. Prostě my potřebujeme rozptyl, jsme zjistili od začátku, co jsme začali jezdit na těch elektrikách, že jsme pořád šli po dojezdu, od začátku až dokonce jsme šli po dojezdu. A když jsme měli ten největší dojezd na elektrice, tak nám to stejně bylo málo. No, no prostě s jídlem roste chuť, jako co si budeme povídat. A ono hlavně teda za mě, proč asi ten největší jakoby bod zlomu, co byl, tak za prvý, že si můžeme sednout a nemusím se bát si sednout, což na koloběžkách je takový, jakože moc jich není. Na EUCčkách samozřejmě se to dá, ale když potom vezmete nějaký rigol nebo něco, tak hrozí, že můžete spadnout. A tady si prostě už od samého začátku sedím a jedu si prostě pohodlně. Takže říkám, pro za mě teda na jednu stranu bezpečnost a na druhou stranu komfort. Určitě. Jo. Jo, to ten jako byl taky jeden ze zlomů. A další teda, co byl ten pro mě nejdůležitější, že i když prostě jsme měli tyhle ty dojezdy, tak jsme stejně pořád jezdili kolem komína. Protože stejně jsme si netroufli jet někam jakoby třeba plácnu na Lipno nebo plácnu do Plzně. Jo, prostě nešlo to, protože za prvý nemůžete jet po frekventovaný nějaký velký silnici a za druhý ten dojezd potom tam, co budeme dělat. Budeme to pak třeba, já nevím, půl den nabíjet. Jo, takže vždycky jsme stejně tahali auto, aby jsme si mohli jet třeba za klukama do Prahy, nebo když jsme jeli na Pálavu, tak jsme tam museli taky tahat auto. A tím už pro mě pozbývá smysl té elektriky. Protože stejně tam musím dojet nějakým, buď to benzínem nebo naftou. A tady, když už vlastně chceme teď na Pálavu, jako to teď plánujeme, tak už vlastně na tom samém začátku začíná vlastně to dobrodružství. Jo? Takže za mě už prostě ta cesta je cíl. A to je pro mě obří benefit toho, že prostě to není jenom tupě se tam dostat a pak si to užívat, ale vlastně si to už budeme užívat už od samého začátku, co odsaď vlastně vyjedem. Přesně tak, od té doby, co zmokneme na startu a co zmokneme v cíli, že jo? To doufám, že se nestane. To doufám, že se nestane. To doufám, že fakt ne, ale samozřejmě stát se to může. Jo. Maximálně se v sobotu zašijem v nějakém sklípku, že jo? Jo, tak jasně, tak ty možnosti jsou, že? Ale i třeba, co jsme si my jako chtěli udělat takovou radost a splnit si takový sen, že jsme chtěli třeba vzít ty EUCčka do Chorvatska. Jo. A chtěli jsme si prostě udělat takový, jakoby zase třeba plácnu na týden, na 5 dní, prostě to Chorvatsko s těma EUCčkama. Ale potom, co jsme viděli, když se hřálo tvoje EXN-ko, jenom tady v našich kopcích, když bylo takovýhle počasí, tak to Chorvatsko by asi úplně nedávalo smysl. Samozřejmě budete oponovat tím, že nový EUCčka, vy třeba Sherman Esco, to víme sami, že tam jsme měli 10-stupňový rozdíl, když jsme jeli na stejné trase, ve stejných rychlostech, tak tvoje mělo třeba plácnu 40, moje mělo 30 stupňů. Jo, což by se samozřejmě dalo, ale
pak tam jako někde řešit v Chorvatsku, že se to přehřívá, že to musíme stát a čekat, jako jsme stáli tady v kopci. Jo, ono to teda vychladne rychle, jo, ale jo. Prostě už je tohle s proměnutím. Už jsi limitovaný. Je to na prd, no. A jsi stejně limitovaný. Jsi, no. Je to další limit. Takže prostě tohle je za nás taky další věc, že teď, když bychom plánovali třeba Chorvatsko, tak nám stačí jenom vzít si věci a vyrazit. To samý máš s koloběžkama, že jo, taky nemůžeš prostě hnát do kopců prostě v nějakých extrémních vedrech. No jasně. Set desítkami taky vypnu teplotou, když jsem jel jenom na hruškou. Jo, a to si vím, že tam nemáš žádný prostě měřák té teploty. To na těch koloběžkách to není, no. Tam je prostě jenom ta pojistka, která ti to vypne. A ty pak hledáš, koukáš, co se stalo. Naštěstí jako někdo už si to zjistí, ví, že tam ta pojistka je, že jo, takže když se to stane, koukne na teplotu, bohužel na setu to nešlo. Některé koloběžky už to mají naštěstí, tu kontrolu. Některý jo, ale to je přesně to, co jsme se bavili, že se nám líbilo, že třeba Segway do toho dával kompletní vlastně menu do telefonu, kde si to prostě mohl rozbalit a všechno si viděl. Třeba Cabo TFTčko, ten to má v základu na displeji, že jo, teploty kontrolerů, což je skvělý. Aspoň něco, jo, když už a hodiny něco. Teda. No. Jo, takže jakoby prostě tohle bylo za nás takový limit a všichni jsme se vlastně paradoxně vlastně s Vlastimilem jsme se tady vlastně shodli. Ne, dobře, Františka. Dobře, s Pepou jsme se tady shodli, že vlastně aniž bychom si to my dávali nějak vědět, tak jsme se sešli na skutrech. To byl největší paradox. Bylo to zajímavý, jako já jsem věděl, že má být nějaká legislativa nebo takhle. Docela jsem se toho leknul, ono nakonec to nebude tak horký asi. Říkám, tak to prodám. Prodal jsem to do dvou dnů v pohodě. A teď jsem přemýšlel, co koupit, jo. Chtěl jsem vždycky čtyřkolku. Říkám, to je blbost. Takže rest je nějak auto, jdu do skutra. Koupil jsem skutra, měsíc na to, vidím fotky na Facebooku, říkám, dvě školačky. Hezký to bylo. Jo? Překvapení. Bylo to jsem vám de facto ani nedal vědět, ne, jo. Ne, my jsme to fakt přísám, my jsme to vůbec nevěděli. Jo, protože pak mi psal právě Pepa a říká, tyjo, takovou radost. A já opět říkám, co je, teď? A pak koukám a vlastně, že má aprilku. Říkám, no tak to já mám taky radost. A pak vlastně pořídil vlastně i Peťan. Takže jsme měli všichni tři, takže prostě ta naše grupa, která jsme tady vlastně jezdila, tak paradoxně ano, my jsme o to věděli, my jsme se o tom bavili, že budeme přecházet, ale s Pepou jsme to vůbec neřešili. Takže prakticky my jsme byli sami milé překvapení, že jsme se takhle sešli vlastně ta stejná grupa, ve stejném složení. Já jsem vám ani nechtěl dávat vědět, jakože jsem to prodal. Zodpál, viď? No jasně. Ne. Jasně. Tak. Jako my určitě jsme se s Davem domluvili, že začneme na těch skutrech. Jo. To, jak půjdeme dál, to už necháme prostě osudu, ale každopádně v plánu je dodělat papíry na velkou. Yep. A pak uvidíme, do čeho půjdeme. No. Zatím je to otevřený, máme víc variant, budeme prostě přemýšlet, hledat, dáme na doporučení a uvidíme, co Pepa. Já mám jasné. Tam jde o to, že... Honda X ADV 750. No, to je taky ve hře. U mě teda Forza. No, to jsou... Já jsem rebel. Já jsem... Blaninu. Já furt přinašujem, že se nezdrhnu ještě k té Yamaze, ale uvidíme, protože to, co jsem viděl na showroomu Yamahy... Takže Honda zase bude jaká Yamaha, to je uprostřed. No, tak já jsem vždycky plaval proti proudu, tyhle. Ale ne, tak možná skončím fakt u té Hondy. Uvidíme ještě u té Forzy, ale... Každopádně to se mi právě taky líbí. A ono vlastně cenovka, když to vezmeme, tak paradoxně tady těch skútrů byla vlastně buď to na stejný úrovni, jako jsou koloběžky, anebo paradoxně třeba ještě levnější než autéčka. Jo, takže za mě i tohle bylo takový jakoby rozumový krok, že když si to chceme osahat, tak za to nedáš bambilion, ale osaháš si to, řekneš si jo, baví mě to, nebaví mě to, protože tady ty skútry jsou prostě do skupiny B, takže když jsme měli řidičáky, tak jsme nebyli limitovaný ničím. A tím pádem pro nás ten vstup do tady toho skútr moto světa byl právě jednodušší, že vlastně jsme jenom prodali ty naše současné věci, co jsme měli, a prakticky za tu stejnou cenu jsme si pořídili prostě motorky. A nebo skútry. No, trošku jsme připlatili, ale to už se dá. Že? Tak, protože jsi šel do Aprilie, že jo, no tak když je blázen, tak jako... Buď mu přáno. Teďko říkám, my jsme právě taky narazili na super partu lidí, kteří jsou vlastně z okolí Karlovarska. Víceméně většina je tak nějak z Chebu a okolí je Kinšperka takhle, takže tam okolo se od tebe. A to je taky super gang, jo, takže jako ty výlety se dají podnikat i takhle. A prakticky to omezení tam není žádný. Není, no. Jo, protože oni taky sice měli 125, některý tam pak měli vyšší motorky, jo, takže to je takový jakože fakt super v tom, že i kdyby se někdo zůstal z nás 125, tak stejně můžeme jít na společný výlet. To je prostě bomba. Jo, protože to třeba u těch koloběžek a UCček prostě takhle není. Protože
tam nemůžete jet jakoby nízká řada s tou vysokou řadou, protože tam jste limitovaný zase tou baterkou. Jo, byť i třeba výkonem, kdyby se to všichni dali na 25, tak ale stejně potom nám někomu dojde dřív ta baterka. Tak. Je to tak prostě, což tady se mi líbí, že tady to limitovaný není zase. Jo, to je za mě prostě super věc. Takže jo, takže byste si mohli dát nějaký plusy a mínusy, ne? Protože to lidi bude taky zajímat. Jako obří mínus beru to, že si to nemůžete vzít domů. No. Ale paradoxně... To by byl rozvod, potom by tě žena vyhodila, ale že spíš místo se ženou s motorkou. No já nevím, jak bych to nedal do toho výtahu. Jako. Už tady bylo pár chytrých a vtipných komentářů, že by chtěli vidět test výtahu a kufru. To se nepovede. Tak ale... za prvý už nemáš ten kufr, který jsi měl. Taky, to je pravda. Ne, nicméně asi kdyby to chtěla do kufra, to máme ke mně do kufra. To by asi jo, to by do toho tranzitu by se to asi vešlo. Myslíš, že dvě? Já možná jo, kdyby si dal jednu řídkama a druhou zadkem. Neříkejte o tom vůbec, já už to vidím ty komentáře. My chcem fotku, my chcem video. Jo. Ne, to ne, já si tady nebudu podívat auto. Ale to. Ty ho prodal. Ale, jak říkám, takže asi největší nevýhoda je to, že si to prostě člověk nemůže vzít teda domů. Paradoxně to vyvažuje zase druhá mega výhoda to, že to můžu zamknout a nechat to před barákem. A kdekoliv jinde samozřejmě. Hmm. Vidíš to pod plachtu, každý pracu tam je pod tím. Na zimu to dáš do garáže, vyndáš baterku, jenom neřešíš nic, doma ti to nepřekáží. Přesně tak. Hmm. Jo. Takže ono to je sice takový plus a mínus, ale dohromady, když se to pak jako rozumově vyváží, tak je to furt na stejno. Protože to, že vlastně se nemusím bát to nikde nechat, protože to zamknu, hodím na to nějaký alarm po případě, nebo to mám pojištěný, že jo, nebo cokoliv, což je další jedna z výhod, co, který si dostaneme. Protože ano, možná příští rok už to vyjde v platnost, nějaká nová novela, že budou tady ty vlastně elektrosrandy pojištěný, ale do dneška my jsme to takhle neměli, že jo. Takže jakýkoliv fuck up, kdyby se stal, tak to je všechno za váma. Jak se to vezme? Něco ti pokryje pojistka domácnosti, něco ne, ale, ano, ale to pokud... spousta lidí neví, neřeší, jako já se tady do těch diskuzí nezapojuju, protože ty názory těch lidí mě absolutně nezajímají. Jako říkám, za mě určitě je lepší mít prostě povinný pojištění nějaký a havarijní. Protože prostě, když položím Shermana, tak mi to nezaplatí nikdo. Jo, to je prostě daný. Když položím tohlensto, tak tam mám nějakou spoluúčast, ale víceméně ty peníze mám zpátky. To je prostě další jako... Další minus s COC listem. Že dodatečně, nevím jak Dualtron teda, ale dodatečně na Číny a takovýhle koloběžky nebudou dávat. Jo, tak to u Dualtronu to máš hned, jako v tom Dualtron to... nevím, ale to je hezký, no, zase. To máš rovnou balení, COC list prostě máš takže, na tom. Takže jste ho dostali. Jo, jsem na hned balení. Říkali, že budou dávat k novým, ale... My máme smůlu už. Záleží, jestli by jim to stačilo třeba to číslo z motoru. Jestli by podle toho to udělali, těžko říct. No. To je věc, která nás jako trápit nemusí úplně. Ale jako aspoň něco, že ta legislativa se někam šoupe, protože jsme byli mezi prvníma, který jsme chtěli, aby jsme to mohli mít pojištěný. Jo, oslovovali jsme různý pojišťováky, ať už tam nebo tam, prostě jsme se ptali na pojišťovnách. Ale nikdo nebyl schopný nám prostě dát nějaký konečný slovo, nějaký verdikt, kde to můžeme pojistit, tak aby opravdu, když se něco stane, tak nám to ta pojišťovna zaplatí. Tak, to je důvod, protože pak, když už nám řekli, že nám to pojistějí, tak jsme se zeptali, jak je to s plněním a oni řekli, aha, tak to asi nebudeme plnit, že? Tak už vám to budu platit tady. No. Jo, takže pro policii, kdyby nás zastavili, tak my jsme byli vykrytí v tom, že jakože haha, pojistku máme, máme to zaplacený. No, ale ve finále, kdyby se opravdu něco stalo a došlo na lámání chleba, tak my jsme na tom byli bytí. Ne? My se dostaneš to. Takže... Prostě fakt maximálně to, co ti pokryje pojistka domácnosti a to tam ještě musíš mít. No. Něco takového, nějaký takový dodatek tam musí být napsaný. Takže říkám, za mě tohle to bylo taky prostě jedna z věcí, že podle mě ty EUCčka, bavme se o tom úplně na rovinu, tak jak to je, může se stát cutoff, může se to prostě stát a stává se to lidem. A pak jako co budete kdo řešit kde? Máš, jo, když máš se to vytne. Tak no dobře, ale to je jenom to, když jako spadnu sám na silnici nebo někde na nějaký cyklostezce, že tam nikdo není. Ale když někoho sejmu nebo sejmu nějaký auto, tak za mnou jde veškerý prostě zodpovědnost jde jenom za mnou. Jo? A to je prostě to, co tady, kdyby se nedej bože stalo, tak je to prostě pokrytý. To je fakt jeden z benefitů, který za mě hraje velkou roli, protože co si budeme. Jezdili jsme víc po silnicích, než po cyklostezkách. Jo? Určitě. Takže jako tohle je jedna z věcí. Ano, samozřejmě, kdo mi řekne, tady bude psát do komentářů, že s tím jezdí na cyklostezce, OK, já jsem s tím úplně v míru, ale prostě my to jezdili takhle a já jsem na to musel koukat z jiný pozice. A pokud by se mi to vyplo, a nedej bože samozřejmě, a vzal bych ještě nějaký auto, jenomže bych ho ťuknul, tak to je všechno za mnou.
kočárek na cyklostezce, všechno, že jo? No, to je všechno se vším. Hmm. Teď si vezmi, že prostě zastavíš na semaforu, za tebou někdo nedobrzdí, tak do tebe drbne prostě a taky válí se tam po silnici s kolečkem, že jo? Jak říkám. Do tebe drbne na motorce, je to prostě dopravní nehoda, která se tam bude řešit takhle. Já nevím, jako to už pak je na benevolenci těch policajtů, jak to budou řešit, když přijedu na to místo, když tam prostě někdo bude stát s tím AUCčkem na té silnici. Jasně, no, může ho poslat do jiného někam. Do jiného světa. Protože přesně tak, protože samozřejmě tam nemáte co dělat a nemáte co dělat na silnici. Jo, a jo, samozřejmě spousta vás bude oponovat, teď tam jezdíme, oni to berou v pohodě. No. Jo, OK, jezděte. Ale říkám, to je další jedna z věcí, která prostě mi hrála v hlavě, že pokud samozřejmě já přijdu o nějakých 100 000, ale dalších třeba nedej bože 100 000 budu platit, protože jenom blbej nárazník a zrcátko v dnešní době stojí bambilion, jo. Jo, na nějaký, samozřejmě, když netrefím nějakého favorita, ale pokud trefím nějakou Audinu, Mercedes nebo něco, tak to je prostě nesmysl, že jo, co by se platilo. A to se nebavím o tom, že já jsem sám přišel o prachy. Takže prostě to je taky jedna z věcí, já říkám, i ten komfort, to, že si můžu prostě sednout a sedím a nemusím se bát, jestli nevezmu nějakou díru, protože to má ty dvě kola. To je taky další z věcí, jako která se, bude ti chybět to, že musí držet řídka, no, tak jako. Jo, tak to je něco, co jako znova mě začíná jako trošku, jakože jasně, protože z toho EUCčka prostě ty volné ruce, to je prostě paráda, to je to zažil, tak je to super. Je to prostě jiný svět, jo. Jako, my neříkáme, že na to kdykoliv v budoucnosti rádi ne, neskočíme na to EUCčko, neprojedeme se. Ne, to jsme nikdy neřekli, že se na to vyprdneme úplně, ale prostě nebudeme to brát už jako takovej ten lifestyle, kterým jsme žili teďko. Mm-hmm. Jo, prostě pro nás bude teďko prioritní, když si budeme chtít udělat výlet, tak si sedneme na ty skutry, sedneme si na motorky a pojedeme. Jo, když se budeme chtít potřet se tady po městě, OK, skočím si na JUCčko, skočím si na koloběžku, pojedu se tady po městě. Jo, nebudu tahat prostě motorku, když pojedu tady kilák, prostě skočím na tu elektriku, samozřejmě budu tam rychleji, že jo. Tam, co se ještě jedná, tak vlastně, co vlastně už potom začalo být takový limitující i pro nás, si musíme říct, že vlastně i to natáčení těch recenzí, které prostě byly za nulu, tak vlastně ten čas, který my jsme s tím strávili, ať už na natáčení klasického samotného okruhu, nebo potom na střihu, který byl ještě tak třikrát tak delší ten čas, než samotný natočení té recenze, tak vlastně my tady ten čas můžeme věnovat sobě, nějakému výletu. A samozřejmě chápem, že i řada lidí z vás třeba odejde z našeho kanálu, jsme s tím úplně v míru, my to chápem, protože vás zajímaly elektrokoloběžky, teď je to prostě tady ten svět a tady ten svět se bude odebírat tím, že vlastně nás zajímají výlety, takže v našich videích víc uvidíte teďko spíš nový místa, které jsou pro nás nový, třeba pro vás samozřejmě můžete znát, ale prostě ukázka toho, kam můžete jet, co tam můžete vidět, co kde stojí, třeba si můžeme ukázat a tak dále, co pro vás bude takhle jakoby zajímat z toho výletu, ale určitě už ne nějaký recenze prostě elektrovozítek, protože tím nás to stálo akorát čas, úsilí a občas i nervy, protože dodání koloběžek, teďko Top Trans nepřijel jak měl, a nebo jiný samozřejmě výrob, samozřejmě jiná kurýrní služba, jo, takže to bylo furt na telefonu, a pořád to bylo jak na tržišti. Přišlo poškozený, že jo, třeba. Nebo to přišlo poškozený, což samozřejmě jako nás jakoby netrápí, že jo, ale je to pro nás držení v tom, že když si vyblokujeme místo, že teď jdeme natáčet a přijde nám to v salátovém vydání, ta krabice, tak je to pro nás omezení, protože samozřejmě ta koloběžka je třeba nějakým způsobem doničená. Takže zase pak vyřizování s firmama, se kterými jsme to měli zapůjčení, nafocení a tak dál, takže ono to furt to stálo čas a prostě ten čas mi chceme věnovat více méně sobě. Prostě 2 roky nás to bavilo. Nikdy neříkej, nikdy se k tomu nevrátíme, ale teď náš směr je to, že prostě pro nás je směrodatný náš čas, naše výlety. Jo, může se stát, že prostě fakt vyjde nějaká bomba, něco, co nás bude zajímat, nebo nám někdo nabídne něco, co budeme chtít vyzkoušet, tak jako neříkáme, že to neprobereme, ale prostě teď momentálně je pro nás priorita užívat si to a užívat si ty výlety prostě. Dva roky. O tom to je. Jo? Prostě 2 roky práce si prostě teďko dáváme dovolenou. Asi tak bych to viděl. Ale jak dlouho, to nevíme. To nevíme, no. Jo, říká Peťan, je možný, že třeba vyjde nějaká bomba, kterou si bude chtít osahat a natočit a vzít to na náš okruh, protože nás to bude zajímat. Ale říkám, no, teď už prostě víceméně tady na tom kanálu budou spíš výlety a třeba i nějaký videa prostě z našeho života.
nebo co nás prostě bude zajímat, ale víceméně už ne tolik recenze, no. Víceméně minimální recenze. Takže tak. Ale mně už to stejně potom přišlo takový jako furt stejný. Tak to je stejný. Ono to nevím, myslíš, jako ono potom jako, tohle je věc, která je jasně, ten okruh se okouká, je to, my jsme to řešili několikrát, ale pokud chceme mít stejné měření a pokud chceme mít stejné pocity z těch věcí, ze kterých testujeme, tak to musíme prohnat naší trasou, kde víme, jak se ostatní stroje chovají a kde víme, že o tom něco můžeme říct. A jako nechcem dělat recenzi, že na tom najedeme 3 kilometry, 6 kilometrů, a prostě z toho dělat recenze. Jo, není samozřejmě to objektivní, by to šlo, ale rozumím. Jak říká Peťa, nebylo by to objektivní, protože víme na Linhardt, jak se chovají některé stroje, víme, jak se na té šotolině chovají některé stroje, a proto pro nás je směrodatný, když k tomu můžeme dát nějaký verdikt, jestli jsme s tím byli v míru, nebo jestli se nám to nelíbilo. To je prostě takhle daný. Tam to prostě fakt jde o to, že ty musíš se všema těma strojema, který testuješ, když už je testuješ, tak musíš udělat to samý. Jasně, tak, jo, ve chvíli, když se každý pojede něco jiného, tak to prostě nemá absolutně smysl, protože to není objektivní. Tak. Není to objektivní, není to směrodatný. To je jako kdyby si řekl, že okruh, kde jezdí motorky nebo auta závodní, je okoukaný, protože tam každý rok startuje nějaká cena. Ano, ale oni ví, protože ví, jak na tom mají jet. A o tom to je, ano, ten okruh se vždycky okouká u všeho, ale jde o to, ta směrodatná věc je to, co testujeme, jak se to na tom chová. A v tom případě, pokud bychom dělali něco jiného, tak už z toho nemůžeš vycházet z těch zkušeností z jiných koloběžek nebo EUCček nebo čehokoliv jiného. Takže i kdyby jsme, dejme tomu za rok, dostali cokoliv jiného, stejně to vezmeme na ten samý okruh, kde jsme měli to srovnání. Protože máte zkušenosti s jinými. Tam prostě neexistuje to vzít někam jinam, my jsme to už řešili bambilionkrát, ale vždycky jsme se shodli v tom, že pak by to nebylo objektivní. Protože nemůžeme vzít nami na náš okruh a vzít Dualtron na Ultru, dvojku APA třeba na jiný okruh. Tam prostě pak není to změření, není tam to srovnání, no. Třeba. Jo. Takže ono, říkám, všechno mělo svý pro a proti, ale tady z toho prostě my ukročit nemůžeme. Takže říkám, vy to, co si teďko ty řek, tak samozřejmě tam říkali i lidi okolo, ale prostě tam to není ústupu. Jako, neuděláš nic, já se pak vždycky díval jenom na ty vaše komentáře. Hmm. Že ten okruh znám fakt naspaměť a už říkám, tak zase tohle. Tak se kouknu, jak, co o tom řeknete, no. Finálovka nebo uprostřed. Myslím, že začátek konec. Výborně. Jo, protože tam prostě jinak pak se nemůžeš dávat ty pocity, že jo? Protože pokud nepojedeme po šotolině, tak nevíš, jestli ti to bude to tlumení pobírat nebo nebude. A pak o tom nemůžeš objektivně mluvit prostě. Za mě je to takhle aspoň jenom. Je tak. Takže teďko si musíme udělat nějaký okruh na motorky. No. Mála vál zpátky. Ty jo, tam by to už bylo asi trošku o více kilometrech teda jako no. No ale co vymyslíme? Něco se vymyslí, vždycky se dá něco vymyslet. Jako pěkný okruh je třeba tady jet na Bečov, nahoru na Prameny a okolo přes Sokolov zpátky, že jo? To se ti líbilo minule? Jo, tak jako těch okruhů, co teď jsme vlastně začali objevovat nově, protože vlastně jsme začali na tom jezdit a my když jedeme výlet, tak jedeme třeba 150 plus kilometrů. ani to člověk nepozná. A to se jedeme vždycky jenom projet a najednou koukám, říkám, hej kámo, do interkomu, já už mám 100 kiláků. jo, ale ještě jedeme tamhle, takže prostě jako fakt tady to, jak nás přestalo limitovat ty dojezdy, tak nás to začalo víc bavit prostě a my fakt jako, teď jsme dávali nejdelší trip vlastně za jeden den nějakých 300 kilometrů. Jo. A byli jsme v pohodě. A úplně v pohodě a nezabralo nám to celý den. Zabralo nám to pár hodin, dá se říct. Prostě to, co bychom se měli projet na EUCčkách, protože samozřejmě jsme museli nějak tu jízdu uspůsobit té rychlosti, aby jsme dojeli ty kilometry. Tak tady prostě jsme se nemuseli omezovat ničím. A dojeli jsme 300 kilometrů a fakt za pár hodin. Jako. Já jsem byl za dopoledne si troufnu říct, že jsme to měli. Jako. No, byli jsme v 10, no. Vrátili jsme se ve 4. No, něco málo po obědě, no. A se zastávkama, že samozřejmě. Samozřejmě tam byly další zastávky, jo. Byli jsme na Hrachuluskách, tam jsme si to prošli, pak jsme se zašli do Globusu na oběd, přesně. Jo, takže ono jako, ale prostě za fakt jedno dopoledne dá se říct, že to se dá jako najet, no. Co jsme přešli? Ty plusy, minusy. Jo, tak jako, hele, každý má něco, já si myslím prostě, že spousta lidí nebude souhlasit s tím naším důvodem, ale zase část si myslím, že to pochopí. Hele, já jsem s tím v míru. Jestli prostě říkám, lidi byli zvyklí na recenze, chápu, že náš kanál byl kvůli recenzím nebo jakoby již navštěvovaný. No počkej, ale původně to vzniklo právě původně kvůli výletům. Původně to vzniklo kvůli výletům, samozřejmě. A tak se vracíme zpátky ke kořenům, no. Tak jo, za nás všechno, tak se mějte fajn, my jsme kluci z Varu. Čau. Ahoj. Čau.